Tak, dobrý den. Dneska bychom vám rádi ukázali, jakým způsobem se dá schovávat odkazy na webové stránky a na stránky, kam rádi chodíte. To znamená, budeme pracovat s webovým prohlížečem. Já používám Google Chrome, takže si zvolím tento prohlížeč. A můžeme rovnou začít, protože jsme ze školy ze Mohylová, zkusíme si zobrazit stránku naší školy. Na té vidíte, že to je jednoduché, napsat si do prohlížeče tu adresu, ale ukážu vám to jako výhodu třeba u stránky školní jídelny. Takže podívejte se tady, když chodíte často na stránky školní jídelny, kde je jídelní lístek, tak abyste si tu stránku zapamatovali. Nejrychlejší cesta, jak se dostat už k nějaké hotové stránce, je vzít ikonku té stránky a jako jsme si to ukazovali už na jednom jiném videu, chytit levým tlačítkem ikonku před nadpisem té adresy, stane se vám z toho takový hýbací obrázek a když zmáčknete na klávesnici v levé straně je takové tlačítko Windowsu, okýnko, jedním prstíkem ho budete držet a k tomu zmáčknete D, tak se vám hodí všechny obrazovky dolů, vy se můžete dostat na plochu a tam si někde uložit ten odkaz. Když zase zmáčknete tlačítko těch okýnek Windowsu a D k tomu, tak se vám vrátí ty okna zpátky. Tak to už jsme se naučili minule. Dneska to můžeme udělat tak, že si ukážeme, jak pracovat se záložkami v prohlížeči. To znamená, to samé, co jsme udělali na plochu, můžeme udělat tak, že držíme to levé tlačítko a umístíme to těsně pod řádek, kam píšeme většinou adresy, tam se nám objeví kurzor a ta adresa se nám tam takhle vlastně schová. Já můžu pravým tlačítkem se na to podívat, zjistit si různé varianty a když dám u toho edit, upravit, tak já si můžu sám napsat, jak se mi má zobrazit ta záložka, vlastně ta adresa na tom prohlížeči. Tak dáme uložit a vidíte, mám tady ukázku té jídelny. Tak, druhý postup, který vám ukážu, zkusíme u jiné stránky, tak třeba často chodíte na stránky umímto.org a chcete si například zapamatovat adresu téhleté stránky zase, abyste si to nemuseli tady psát. Ta funguje stejný postup, takže vidíte, můžu si to takhle dát do toho prohlížeče, napsat si zase pravým tlačítkem, si to jenom zkrátím, aby se mi to tam vešlo, umímto, takovouhle adresu tam dáme a to nové, co vás teď naučím, je, že si můžete spustit váš účet, který máte na ZŠ Mohylová, že to už si taky pamatujeme, office.com. Zase vidíte, můžu si rovnou tady dát přihlášení, škola, přihlášení, bych si zapamatoval tu adresu. Tak a já už vidíte, že tady na tom počítači jsme s faninkou přihlášení, takže jsme teď ve svém účtu. A doporučuji vám, můžete tam vyzkoušet, tady vlevo jsme se naučili v jednom videu pracovat s Outlookem na posílání e-mailů, ale máte tady ještě jednu možnost, která se jmenuje OneDrive a na to, když si kliknete, tak se vám objeví vlastně vaše taková složka online toho, co vlastně, kam si můžete dávat soubory, ve Wordu, třeba obrázky a všechny věci, které třeba i děláte do školy. My si tam můžeme nový soubor založit, můžeme dát tady nové, dát dokument Word a ten dokument Word bude právě ten, kam si můžeme napsat i ty odkazy, které si chceme zapamatovat. Je to jednoduché, normálně můžeme jít na ty adresní řádky těch jednotlivých stránek, takže třeba tady vidíte ZŠ Mohylová, dám pravým tlačítkem kopírovat a v tom dokumentu, kde si chci ten odkaz zapamatovat, dám pravé tlačítko a vložit. Dám Enter, můžu si u toho napsat teda jídelna, udělat si takový přehled. Tak. Můžeme si teď zavřít školní jídelnu a ukázat si to, jak nám to bude fungovat tady z toho přehledu. Protože vidíte, když si sem kliknu, tak rovnou mi to nekliká, nepřecházím, ale musím u toho držet Ctrl, Ctrl, najet na tu adresu, dát levým tlačítkem myši a mně se objeví v další záložce vlastně ta stránka, kterou jsem si takhle zapamatoval. Můžu si celý soubor nějak uložit, to znamená tady nahoře si napíšeme moje odkazy, tak. No a co je nejdůležitější,
co je nejdůležitější, největší výhoda tady toho řešení je, že vy, když takhle máte vlastně online dokument, kde máte zapamatované ty adresy, tak se k němu kdykoliv můžete vrátit. Můžete ho používat z jakéhokoliv prohlížeče, protože kdekoliv, kde se přihlásíte k tomu vašemu účtu office.com, tak tam to uvidíte, co tam je. A co je důležité, vy tady můžete dát sdílet a můžete vlastně si ten odkaz tady na tu stránku můžete zadat komukoliv, kdo třeba by k tomu měl mít přístup a mohl s váma ty adresy sdílet. To znamená, třeba tady jsme na účtu Faninky a Faninka tady může dát adresu tady svého táty Petra, který teď natáčí tohle video, a Petrovi teď od mě přijde e-mail od Faninky, že vlastně můžu vidět do jejího souboru, kde jsou ty odkazy. A můžete takhle společně s bráchou, se ségrou, s mámou, s tátou, nebo ve škole právě s paní učitelkou, se spolužáky mít sdílený jeden seznam těch odkazů. Takže tohle je to, co jsme vás chtěli dneska naučit. Zkuste si jako takový dobrovolný úkol vybrat nějaké adresy, které často používáte. Zkuste si je doma ve svém prohlížeči dát takhle do té horní lišty. Případně podle pokynu paní učitelky můžete udělat takovou sbírku oblíbených stránek, buď každý za sebe, anebo jako celá třída. Toho počkejte na pokyn paní učitelky a toho s kým, kdo s vámi tu úlohu bude dělat. Tak, pro dnešek díky. Chtěli jsme vám představit celkem 3 stránky, takže já ještě tady ukážu tu třetí. Umíme to, si sem skopírujeme, zase kopírovat do svých odkazů si dáme. Umíme to, org. A chtěl jsem vám ještě ukázat stránku, která se vám může hodit. Je to takzvaná linkabezpečí.cz. Možná jste o tom slyšeli, že když máte nějaké potíže, nebo si nikdy nebudete vědět rady a nebude poblíž nějaký blízký, nebo se to budete stydět říct nějakému z dospělých nebo staršímu sourozenci, tak pro vás existuje linka bezpečí, kam se dá zavolat 116 111, případně se jim dá napsat e-mail, tak jak třeba už umíte napsat e-mail, tak můžete tady vidíte napsat e-mail pomoc@linkabezpečí.cz ze své e-mailové adresy anebo použít formulář na této stránce. My jsme si zase zapamatovali tu stránku, takže já si to tady můžu uložit. Linka bezpečí, celá stránka, anebo rovnou ta stránka, odkud se dá napsat. Je to dobré si takhle zapamatovat, že takováhle možnost je. Tak, moc díky, mějte se krásně, jste vitamíny a těšíme se u dalšího videa. Na viděnou.